úplně šťastný samozřejmě za to, pokud nás soud takto kritizuje. Na druhou stranu je pravdou, že to mimořádné opatření je nezbytné a je to základní protiepidemické opatření ve všech zemích na světě. Je to doporučené Světovou zdravotnickou organizací ECDC, CDC, všemi mezinárodními institucemi, to znamená... Takový chytrý člověk a nechá mě peklu na pospas. Pro pár špinavých zlaťáků, pro falešnou slávu. To je bída. Jak může člověk zradit člověka?